K říjnovému svátku blahoslaveného Karla Akutise přinášejí sestry Paulínky mobilní aplikaci s tematickou novénou a dalšími modlitbami. Ajťák Boží se stává pro mnohé inspirací, jak v dnešním světě šířit radostnou zvěst evangelia. Víte, co má společného blahoslavený Karlo Akutis s Paulínkami? Byl inspirován jejich zakladatelem, blahoslaveným Jakubem Alberionem. Tak jako dcery svatého Pavla a celá paulínská rodina, i on vnímal, že je potřeba hlásat evangelium těmi nejmodernějšími sdělovacími prostředky. Proto kdo nás znáte, tak víte, že hlavně vydáváme knihy, ale třeba i takové aplikace, které od nás najdete, jsou i jedním z projevů našeho apoštolátu. My se často modlíme k našemu zakladateli, blahoslavenému Jakubu Alberionovi, když nám něco nefunguje v redakci, když se nám sekne počítač. Ale já se poslední dobou odvolávám i na Akutise. Říkám si, že on už znal ty počítače lépe než naši zakladatelé, takže je mocným přímluvcem. A poslední taková zkušenost je z mojí farnosti. Tam je skupina mladých lidí, kteří byli na pouti v Assisi, kde je pohřben. A když se pak vrátili, rozhodli se ho představit celé farnosti a připravili na jeden měsíc takovou soutěž. A každou neděli se losovali lidé, kteří správně odpověděli. A zapojili se nejen mladí, ale i jejich rodiče a viděla jsem i seniory. Na konci tam potom měli právě ostatky, modlili se novénu, tuto novénu. A mnoho lidí bylo inspirováno jeho životem. Představte si, že to byl vlastně svatý, který nosil riflovou bundu a žil v době, kdy už jsme žili my. Takže svatost je pro každého a hlásat evangelium pomocí sdělovacích prostředků je jedna z cest, jak být svatým dneska.